Ahoj, my vás zdravíme z Třince, kam jsme se vydali za naší skvělou Hankou Pětrovou, která je osobnost nadlokálního významu, protože nejenže tady vychovává mladí lidi k otevřenosti k světu a k vzdělávání se široko nad rámec toho, co by se dozvěděli třeba jenom ve škole, ale taky kandiduje za Zelení do sněmovny. V Moravskoslezském kraji je na druhém místě kandidátní listiny, takže má velkou šanci, že z ní bude česká poslankyně za nedlouho. A já bych se tě chtěl, Hanko, zeptat, čím to je, že jste tady tak jiný oproti třeba jiným knihovnám a jakou jinakost by si chtěla vnést na pole český poslanecký sněmovny, třeba v oblasti vzdělávání mladých lidí? Tak za mě se osobně domnívám, že knihovny jsou budoucnost, že dokážou být centrem kultury. A vlastně díky knihovně Třinec vím, že se dá další knihovna každé městě, v každém kraji změnit. Já jsem slyšel, že jste dokonce získali nějaký ceny třeba knihovna roku, nebo tak, což podle mě není úplně jako jednoduchý se takovýhle ocenění dopracovat. A jak to třeba mají lidi tady ve městě ve Třinci? Jsou tady jako i jiné zábavy, které se dají dělat? Chodí někdo vůbec tady do té knihovny? Chodí sem lidi? Tak my máme koncepci, takže vlastně to, že jsme získali tu cenu, byla spolupráce opravdu těch knihovníků, kteří tady ještě předtím, než vlastně vznikla knihovna, jaká vlastně 3 roky je taková, jaká je, tak společně pracovali nad tím, co chtějí změnit a vlastně, co bylo to nejdůležitější, je vytvořit příjemné prostředí v té knihovně, že se ty lidi budou cítit dobře. A vlastně tam, kde jsou doma, tam je to jako jejich první místo, jaký domácí obyvák. Potom tady v Třinci nejvíc frčí hokej, takže to druhé místo je, že se scházejí tady u sportu a my jsme vlastně na takovém třetím místě, kde jsme vlastně ten obyvák toho města. Jako vy konkurujete hokej tady schází. V popularitě. No, myslím si, že určitě můžeme o tom mluvit, že by to mohlo být tak na druhém, na třetím místě, že jsme se tak mohli střídat. To je výborný. Jak by se tato zkušenost teda dala přenést na tu úroveň celorepublikovou? Je něco, co vlastně dneska v celé republice v práci knihoven ve výchově mládeže vlastně chybí a dalo by se změnit? Tak my bychom si přáli do budoucna, aby knihovny byly více nezávislé, aby spolu mohly spolupracovat na té vizi, aby se dostali na podobnou úroveň a aby mohli zkvalitnit ty služby a opravdu se stát vlastně dalším místem po škole toho vzdělávání, kde se vlastně lidé můžou setkat a předávat si zkušenosti a znalosti. Takže a tohle má předobraz v nějaký zemi, kde už to funguje? No, díky tomu, že jsme navštívili Dánsko a díky tomu, že vlastně jsme se rozhodli společně s kolegy inspirovat těch knihovnách, navštívili jsme 3 dánské knihovny, tak vlastně vidíme, že to může fungovat a že knihovna je prostor budoucnosti, že může být kulturním centrem a může otevírat možnosti každému, kdo má co nabídnout a chce nad něčím přemýšlet a něco pro někoho smysluplného tvořit. To je skvělý. Já teda asi poděkuju Hance za tenhle ten rozhovor, milej. Musím podotknout, že bylo strašně těžké tady vůbec se k Hance probojovat, protože sem za ní chodí furt zástupy lidí, ať už mladých lidí, nebo starších, nebo ještě mladších. A prostě to tady strašným způsobem žije. To bych přál každému městu v České republice, aby takovouhle kulturní instituci mělo. A budu teda doufat, že Hanku podpoříte a vyšlete ji do poslanecké sněmovny, aby se takováhle vysoká kvalita kultury na okresních městech nebo krajských stala vlastně v České republice standardem a mladí lidi by neměli tendenci utíkat někam do větších měst, protože ta perspektiva a to společenské dění se může dít i v městech, jako je třeba Třinec nebo Těšín, odkud Hanka je a tak. Děkuji moc a volte zelený.